Dobrý den, jsem Daniel Vozňák a v tomhle videu se chci zabývat chováním ministerstva školství v této době. Všechny mé argumenty jsou podpořené fakty, jak sami uvidíte. Dobrý den, Bára Divišová, televize Nová. Já bych poprosila pana ministra školství o reakci na to, že maturanti si stěžují, že vlastně se cítí v nevýhodě oproti slovenským maturantům, například co se týče přijímaček na vysoké školy. Poukazují na to, že vlastně na Slovensku od začátku věděli, na čem budou. Pokud bude možná osobní přítomnost žáků zpět ve škole, logicky myšleno těch, kteří se připravují na tu maturitní zkoušku, tak maturitní zkouška proběhne a tou úlevou díky tomu posunu termínu je to, že tam není ta písemná část českého jazyka, ta písemná státní část z jazyka cizího. O úlevu se pro některé určitě jedná, ale pro mě a věřím, že většinu maturantů o minimální, protože slohovky nevyžadují nějakou speciální přípravu, velkou přípravu před maturitami. A mnohem větší smysl by dávalo odpustit ústní zkoušení a ponechat slohovou práci a didaktické testy. A to, že pokud by nedošlo k té osobní přítomnosti do 1.6., tak jsme tu pojistku úřední maturity, takzvané úřední maturity, tedy vypočtené průměrem z posledních vysvědčení, v tom zákoně měli. Strhla se, pokud si dobře pamatuju, velmi ostrá bouře, kdy nám přímo studenti psali, že nechtějí být ročníkem 2020, kdy zaměstnavatelé se na ně budou dívat, že jsou něco jako plzeňskými právy ve středních školách. A já mám ještě řadu těch mailů a těch twitterových příspěvků. Toto je podle mě nesmysl. Hodnocení za poslední 4 roky studia, je to v případě úřední maturity, jsou mnohem férovější, protože se hodnotí 4 roky a ne nějakých 10 minut, kdy jste ještě ve stresu. Navíc já můžu říct, že bez 2 měsíců docházky teďka, kdy se nejvíce má připravovat na maturitu, to nenapíšu tak, jak bych to napsal, za takových podmínek, jaké měly ostatní ročníky. Takže to podle mě je velké znevýhodnění, protože budu mít mnohem horší známky a se mnou taky ostatní maturanti, než za normálních okolností. To, že máme jiné možnosti než předchozí ročníky, to je to znevýhodnění. Takže s tímto argumentem pana Plagy vůbec nesouhlasím. Věřím tomu, že se najde skupina studentů, kteří se dokáží představit úřední maturitu a že kvůli tomu psalo ministerstvu školství, ale podle veškerých průzkumů, co jsem našel, je to jenom zlomek, třeba jenom 5%, zatímco třeba 90% požaduje úřední maturity. Ministr školství se neopírá o těch 90% lidí, kteří maturitu nechtějí, ale jenom o těch 10%, protože mu to zrovna přijde vhod. Takový přístup je velmi nezodpovědný a špatný. S peticemi to je stejné. Co třeba ty petice a další požadavky, mají na to vaše rozhodování nějaký vliv? Já samozřejmě vnímám, nebudu říkat, že si nevšímám těch petic, ale vy jste to krásně shrnul v tom, že právě oni jsou, jedni jsou na podporu, druhé jsou proti a takhle se vzájemně ruší a proto to nejrozumnější racionální řešení v tuto chvíli je to, jak si myslím, že postupujeme. Ano, petice jsou na obou stranách. Tady jsou petice pro otevření škol, minimálně ty největší, co jsem našel. Vidíme dohromady něco málo přes 36 000 podpisů. Pro zavření škol je například tahle petice, která má více než 100 000 podpisů. 32 000 podpisů, 12 000 podpisů a 42 000 podpisů. Dále fyzická petice, která má přes 17 000 podpisů. Pro zavření škol je dohromady přes 205 000 podpisů. Člověk by řekl, že takové číslo musí něco změnit. Zjevně ne. Ministerstvo školství zajímá jen ta menšina s 36 000 podpisy. Asi tolik k tomu, že demokracie znamená vláda lidu. Já bych chtěl říct, že tam od začátku byla logika, od začátku bylo v České republice jasno, a to dříve než na Slovensku. My jsme řekli, že pokud bude možná osobní přítomnost, běží to v tomto režimu. Všichni věděli, že pokud se vrátí do škol, je úleva pouze v písemné části. Pokud by se do 1.6. do škol nevrátili maturanti, tak by byla úřední maturita. Všimli jste si, jak často říká slovo pokud? Já jsem nedokázal v polovině března odhadnout, jak se bude situace vyvíjet. Nejsem jasnovidec a z tohoto důvodu jsem jasno neměl. A nemám ani doteď a nejsem asi jediný. My jsme v době, kdy nikdo z nás netušil, jak se ta epidemie bude vyvíjet, zvýhodnění a znevýhodnění v případě přijímaček na vysoké školy. Když se podíváte, tak to nejsou věci, které spolu primárně souvisí. Na řadě vysokých škol jsou testy studijních předpokladů a to není o tom, že by potřebovali studenti na testy studijních nebo obecných studijních předpokladů, které řada škol využívá, se nějakým způsobem dlouhodobě učit. To znamená, myslím si, že jako chápu složitou situaci maturantů, ale toto není úplně fér z jejich strany.
Opravdu mě mrzí, že nejvýše postavená osoba v oblasti školství může říct něco takového ještě s arrogantním tónem. Slováci mají čas se věnovat učivu na přijímačky, zatímco čeští studenti se musí učit na maturitu. Testy na všeobecné studijní předpoklady nemají zdaleka všechny školy a určitě se na ně učí dlouhodobě. Poprosil jsem moji kamarádku, která se hlásí na lékařskou fakultu, aby mi poslala materiály, které má na přijímací testy. Tady je její video. Mně to nepřijde jako něco, co se dá naučit za pár dní, ale zjevně nejsem tak chytrý jako pan ministr Plaga. Ještě přikládám fotky otázek z přijímacích testů na lékařskou fakultu z minulých let. Přijde vám toto jako všeobecný přehled? My, maturanti, nevíme nic. Pořád je to jen celé, pokud se stane tohle, pokud se situace bude vyvíjet takhle. Musíme počítat s tím, kdy máme maturovat, několik měsíců dopředu, jako ročníky před námi, ne takhle na poslední chvíli. Ministerstvo školství neodvádí dobrou práci, neodpovídá na otázky, nekomunikuje ani se studenty, ani s pedagogy. Problémy mají ředitelé škol, učitelé, rodiče, maturanti, snad skoro všichni. Když už se dočkáme odpovědí, tak jsme ještě více zmatení. Dále jsou vymýšlená jasná nařízení, například o nošení minimálně 2 rošek do školy. Obstará nám je někdo? Ve videu ani ještě nezazněl zdravotní risk spojený s otvíráním škol, což je samozřejmě nejdůležitější část. Byla by škoda, aby ty dlouhé měsíce karantény přišly vníveč, protože se věci uspěchají. Tady jsou příklady zemí, kde ulevování omezení vedlo k nárůstu. Mrzí mě, že lidé z ministerstva školství, co dělá zásadní rozhodnutí v mém životě a životě ostatních maturantů, s námi v této těžké situaci nezachází s respektem a jenom hází klacky pod nohy. Doufám, že toto video přiblíží veřejnosti to, jaké pocity nyní maturanti zažívají. S jednáním ministerstva školství se totiž snad širší veřejnost může myslet, že jen pár lenochů bojuje o to, aby maturity nebyly. Snad toto video přesvědčí veřejnost o opaku.